Pěkný den všem čtenářům a divákům serveru Smartmania.cz. Rozhodli jsme se pro vás natočit takové krátké video, ve kterém si projdeme tady to barcelonské výstaviště Fira Gran Via, na kterém se letos vůbec poprvé koná Mobile World Congress. V minulých letech se Mobile World Congress konal vlastně na výstavišti, které je blíže v centru, a letos se to přesunulo sem. Trošku jsme se toho obávali, protože tohleto výstaviště Fira Gran Via je vlastně mimo centrum, ale ono to až tak nevadí, protože doprava je se naprosto bezproblémová a to nové výstaviště je skutečně velice pěkné, čisté, moderní a navíc je skoro ve všech místech pokryté Wi-Fi, takže se tady nám opravdu líbí a rozhodně vítáme, že se Mobile World Congress přesunul na tohleto nové místo. Já se omlouvám, pokud jsem trochu hůře slyšet, jsem stará skleróza a bohužel jsem v České republice nechal mikrofon ke kameře. Takže letos jedeme Barcelonu bez mikrofonu externího, ale snad mi bude odpuštěno a snad alespoň trochu budu slyšet. A až půjdeme dovnitř, tak tam myslím ten zvuk bude trochu lepší. Tady se ještě tak nějak rozkoukávám kolem dokola, abyste viděli, jak to tady vypadá. Co je zajímavé, tak pokud jste sledovali naše starší videopohledy z loňských ročníků, tak vlastně před starým barcelonským výstavištěm se nacházely takové dvě věže, které byly vlastně symbolem toho Mobile World Congressu. A aby to tady zůstalo alespoň trochu zachováno, tak tady vlastně byly postaveny takovéhle dvě menší provizorní věže, které mají evokovat ten původní vstup u starého výstaviště, což je docela symbolické a hezké. Vstup tady na výstaviště začíná přes první kontrolu, kde vám zkontrolují, zda máte k dispozici visačku a také občanský průkaz. Tak tady ukážeme a pustí nás dále a tam nás čeká potom ještě jedna kontrola, kde je potřeba ověřit, zda skutečně jste to vy. Tak a teď už se nacházíme u úplně hlavního vstupu, kde nás zkontrolují, prověří a snad pustí dovnitř. Tak, teď jsem byl ověřen, ještě tady provedu kontrolu na snímači. It's okay? Yeah, it's okay, thank you. Tak, a už nás pustili dovnitř a teď se můžeme vydat tady po těch jezdících schodech do těch jednotlivých hal. Těch hal je tady celkem 8 na Mobile World Congressu, jsou spolu propojené různými tunely a dá se chodit i venkem, případně vrchními nadstupy tady přes ty jezdící schody. Vidíte, že tady proudí opravdu davy návštěvníků, to výstaviště je oproti tomu loňskému veletrhu o poznání větší. Také tady daleko více vystavovatelů a spousta lidí, občas je to docela tlačenka, ale na druhou stranu ty jednotlivé průchody tady jsou dobře vyřešené, takže tady nevznikají žádné velké fronty a celkově se to tedy dá. Takhle tady vypadá ta vstupní brána, no a my už se pojďme podívat do těch jednotlivých hal a pavilonů. A tady už se nacházíme v hale číslo 1. Všimněte si, že teď jsme na takovém mostu, který vlastně jde nad tou halou a na obě dvě strany se nachází opravdu velký pavilon. Je tady spousta výrobců, tamhle vzadu se nachází například Sony, zkusíme zde nám to kamera přiblížit, myslím, že to vidíte. Na druhé straně tamhle je Samsung, ale pozor, Samsung je tady opravdu velkým překvapením, protože teď se nacházíme nad halou číslo 1 a vidíte, že tamhle v dále je expozice Samsungu, mají tam opravdu pěkný a velký stánek, ale to není ten hlavní se nachází v hale číslo 3 a je opravdu obrovský, takže Samsung tady na Mobile World Congressu působí jako velice obrovský gigant a dokladají to tady ty dva velké stánky, no a pojďme se tam už blíže podívat. A tady už přicházíme do té třetí haly, do té, která je pro nás vůbec nejdůležitější. Já tady ještě udělám záběr na tu mapu, abyste si představili, jak zhruba tohleto výstaviště celé tady je veliké. A my jdeme do té haly 3, začneme pohledem na levou stranu, kde se nachází stánky například Qualcommu nebo obrovské expozice Qualcommu, dále tady ZTEčko a další partneři. Vidíte, že ty expozice jsou skutečně obrovské a je tady co k vidění. No a my si přejdeme rovnou na tu druhou stranu, jenom doplním, že tahle ta hala 3 je pro nás na Smart Money asi nejdůležitější, protože tady mají stánky Nokia, má tady stánek Samsung, jak jsem zmiňoval, že Samsung je vlastně v hale 1, tak tady potom máme ten obrovský největší stánek vlastně asi na celém výstavišti Samsungu další, kde je opravdu spousta produktů k vidění. A je zajímavé, že i když vlastně Samsung tady v Barceloně představil jenom Galaxy Note 8.0, což je vlastně tabletofon nebo tablet s možností volání a nemá tady žádný stěžejní a obrovský produkt, tak i tak tady budí obrovský zájem a zkrátka na jeho stánku je rušno. Dále se v téhleté hale 3 nachází kromě Nokia také například Huawei, zmíněná společnost ZTE a další partneři. A já se tady teďka trošičku pospíším, abych vám ukázal vůbec tu hlavní ulici, respektive tu hlavní směrnici, kudy proudí ty davy lidí tady pod námi mezi těmi jednotlivými pavilony. Vidíte, že těch lidí je tady opravdu spousta. Myslím si, že letošní návštěvnost toho Mobile World Congressu bude opravdu rekordní. A podíváme se tady opět na ten stánek Samsungu, když si to zabereme. Vidíte, že je tam skutečně plno, opravdu o ty jejich produkty je zájem a lidí je tady zkrátka spousta a spousta. Nyní se půjdeme podívat také do press centra, tedy do místa, odkud novináři z celého světa informují o novinkách, o tom, co se tady představilo. Do press centra se nedostane každý, je potřeba mít takovouhle novinářskou visačku s nápisem press, kde vás tady při vstupu potom slečna takhle ověří, pípne, thank you.
a můžete jít dovnitř, pokud jste v puštění. Vidíte, že tady se dá občerstvit, tady jsou různé sedačky, gauče, tamhle jsou potom různá občerstvení a tady po bocích jsou potom vstupy do těch novinářských místností. Tady na pravé straně jsou tři místnosti, ty jsou trochu menší a já vám ukážu vůbec tu největší, tady tu working room číslo 1, kde je vlastně vůbec nejvíc míst. U každého místa je potom připojení k internetu, je tady klasický R45 kabel, plus je tady dostupná Wi-Fi. A teď přicházíme do té největší haly, vidíte, že je opravdu obrovská, je tady spousta míst k sezení pro novináře z celého světa, ale i tak to není s těmi místy úplně ideální. Podívejte se, že jak tady chodím, tak je tady skoro všude plno a spousta novinářů také sedí tady na zemi, protože zkrátka nemají místo a v těch novinářských místnostech je narváno. Já vám ukážu ještě tu trošku menší místnost. Vidíte, že ta bude o poznání nebo o polovinu zhruba menší než ta první, co jsme si ukazovali. No a už tady s tou kamerou raději nebudu moc provokovat, protože novináři to nemají rádi a pojďme se podívat dále. Právě se nacházíme na místě, kam se novináři, vystavovatelé a partneři chodí stravovat. Vidíte, že ty prostory jsou tady na tom novém výstavišti v Barceloně opravdu obrovské. Tady se nám právě cpe náš kolega Richard Streit. Vidíte, že tady máme k dispozici 4 typy kuchyní. Máme tady asijskou, máme tady mexickou kuchyni a na další straně potom tady máme kuchyni ze středního východu a potom také klasickou středozemní kuchyni. Takže opravdu je tady na výběr ze spousty jídel. A starají se tady u nás velice pěkně. Přesuny mezi pavilony nám tady také usnadňují tyhle ty jezdící pásy, to znamená, pokud chceme na chvíli ušetřit nohám, protože na tom výstavišti se tady opravdu hodně naběháme, tak si takhle stoupneme na pás a kocháme se tady krásami toho výstaviště. Tady kolega Richard se pěkně usmívá. Vidíte, že tady se dá venku také posedět na cigaretku, na kávičku, na občerstvení, na drink. Je tam venku pěkně sluníčko, takže i tady se dá relaxovat a odpočívat. No a my už jsme dojeli z toho jezdícího pásu a jdeme se přesunout dále. Právě se nacházíme na stánku společnosti HTC, abychom vám ukázali, jak například mohou vypadat expozice jednotlivých výrobců. Tady na stánku HTC je poměrně rušilo, vidíte, že tady máme také akrobatky, které tady předvádějí různé zajímavé triky a cviky. Je to z toho důvodu, že HTC tady vlastně ukazuje s tou novou vlajkovou loď model HTC One, kterou tady nyní náš kolega Richard testuje a zkouší. A vlastně vy si tady tím telefonem můžete ty akrobatky fotit. Ten telefon zvládá pořizovat snímky opravdu velice rychle, takže tímhle tím způsobem tady HTC demonstruje tu technologii. No a jak to vlastně vypadá, když my novináři přijdeme na stánek nějakého výrobce, vyzkoušíme si to zařízení, nafotíme si, abychom měli podklady pro vás do článku, s tím telefonem se seznámíme nebo i tabletem a jiným produktem. Samozřejmě si zjistíme také hardwareové parametry, abychom potom mohli říkat, jaké specifikace jsou a to vám potom se s vámi podělíme právě ve videu. Ty vidíte potom našem YouTube kanálu. No a jakmile ta videa zpracujeme, tak je potom vkládáme do článku právě v press centru, které jste již viděli. A takhle to tedy chodí, když přijdeme na nějaký stánek. Pokud nevíme nějaké informace, například dostupnost nebo třeba cenu pro český trh nebo celkově dostupnost na světě, tak se samozřejmě zeptáme lidí, kteří jsou tady odpovědní za ten daný produkt. Nicméně ne vždycky jsme úspěšní, protože někteří o tom zkrátka nevidí, například u společnosti, se které jsme moc nepochodili. Vidíte, že HTC tady kromě toho modelu HTC One ukazuje i další produkty, jako je HTC 8S nebo HTC 8X, které si můžete vyzkoušet, osahat a případně samozřejmě natočit video, pohled, nafotit a celou řadu jiných věcí. Máme také nepříjemné zkušenosti s tím, že když jsme přišli na stánky některých výrobců, kde se ukazovaly různé zajímavé technologie a začali jsme fotit nebo točit, tak jsme byli odehnáni, nepomohlo ani to, že jsme se ukazovali nebo prokazovali kartičkou press, tedy novináři, zkrátka nikde nás točit nebo fotit nenechají, protože si ty své technologie chrání a je to škoda, protože ty technologie jsou velice zajímavé. Právě se nacházíme na stánku společnosti ST Ericsson, kde vlastně je představen nový dvojjádrový procesor Novator L8580, který je zajímavý tím, že je vlastně dvoujádrový, ale je schopný nebo je možné natakovat až na 3 GHz, což je opravdu hodně. A vlastně výrobce tady přímo demonstruje, tady máme 4jádrový Samsung Galaxy 4, tady máme jejich dvoujádrový prototyp právě s tímhletím novým procesorem. A výrobce tady vlastně demonstruje to, že vlastně tenhle dvoujádrový telefon nebo telefon s tím dvoujádrovým procesorem je o poznání rychlejší než 4jádrový Samsung Galaxy. Vidíme se tady například krátkou demo aplikaci, kterou nám tady přímo člověk od ST Ericssonu ukáže a spustí. Tak teď se to demo nepovedlo. I think you can start again. Tak počkáme ještě chviličku, vidíte, že když takhle zkoušíme ty produkty, tak ne vždy se to povede. Takže tu aplikaci ukončíme a kolega nám tady přímo ukáže ten start ještě jednou, tak pojďme na to. Tak a vidíte, že vlastně tady se nám ta hra zatím načítá, když to tady už ta hra běží, už se spouští vlastně to hlavní menu. Takže ten dvoujádrový procesor je v tomto případě o poznání rychlejší. Na Galaxy 4 se stále načítá a až teprve teď se nám spustil. Tady máme o několik vteřin náskok. Takže i takhle zajímavé produkty a různé demonstrace tady na Mobile World Congressu můžeme najít a vidíte tedy, že je rozhodně na co se dívat.
Právě se nacházíme v úplně posledním pavilonu tady na Mobile World Congressu, v pavilonu, kde je podstatně méně lidí. Jsou tady také menší vystavovatelé a firmy, které mají nějaké zajímavé produkty, ale zkrátka nemají tolik peněz na velkou expozici, tak ty sídlí tady v těch posledních krajních pavilonech, kde je podstatně větší klid, podstatně méně lidí. Jsou tady také takovéhle uličky s buňkami, kde ty jednotlivé firmy mají vlastně svá zastoupení. A jak jsem zmiňoval v úvodu, že celý Mobile World Congress je pokrytý bezdrátovou sítí, takže tady není s internetem takový problém, tak v téhle té poslední hale, když se na to podíváme, tak tady už opravdu bezdrátová síť dostupná není, pokud tam kamera zaostří, to znamená, tady ani internet nefunguje, ale ono to až tak nevadí, člověk se tady alespoň odpočine. A jak jsme měli možnost se podívat, tak na některých stáncích těchto méně známých výrobců je stejně co k vidění. Já vám tedy děkuji za pozornost, jsem rád, že jste tohleto video sledovali, děkuji také za komentáře, které nám dáváte k našim videopohledům, které zveřejňujeme na našem YouTube kanálu. A jsme rádi, že ten Mobile World Congress prožíváte s námi a u některého z dalších videopohledů se na smartmania.cz budu těšit na viděnou.